chytrou krabičku. Nechci. Co? Vyňo, otevři mi ten šampus. No, no, znám, ty vole, je super, jo. Ty vole, tady je super lidi, je tady úplně, ty vole, sranda, kurva, potkal jsem tady milion známých, ale kurva, utekli mi někam. Co? Hej, znám. Kurva, potkal jsem právě známý, chtěl jsem je tady dovést, aby jsme tady připromítali do Prasťanu. A kurva, zase někam. A zdraví! To tady vypadá, je tady plno lidí, je to tady super, pak známý, pak dlouhá známý, přestávka, pak známý, pak další přestávka a už odejdu, odejdu nějak. Však takhle jsem to hloubnal teďko. Další, já nevím vždycky co, ty vole. A si normálně z toho mluvení, jako úplně si odkloň se. Nemusíš to, ty to ty všechno vychlil do sebe. Hrozně dělá rychle, hrozně rychle, no máme čas máme. Díme. No, já nevím, ty vole. Jdeme. A hlavně. Dobré. Ne, ty vole. Ty vole. Tady všechno padá. Spojení, jo? A ty spojení? Tak já budu teďko přemýšlet ještě. No, to je si. Tak to ještě. Jsi taky agent s tou.